kills us. Pioneer started on my corner like the cold crush. Had smokers lining up the block like a gold rush. The saying live fast and die young is what they told us. The way that they mold us, perfect way they showed us how to get money. Fuck bitches off this nose dust. Showed me how to burn the block down before it slows up. Before the window of opportunity close up. Takže vítám vás na natáčení nového tanečního videa skupina Nadace Duha Retardi na slunci. Dva jedna vede Pája nad Marinou. Prostě jako nějak se jako pojší mě tvář. Pojď. Pojď rekruty. Škoda si nedá. Dvouminutový intervál, dnes se tady jim pancovat. Jasně, pojď, nesmí se na mě pát. Jelej, počtej. Kam se nepočítá.